Vánoce jsou teď čím dál častěji hlavně svátky dárků a taky přejídání. A to nejen lidí, ale taky našich domácích mazlíčků. Domácí zvířata a psi asi hlavně jsou dneska členem rodiny a často hodně rozmazlovaným členem rodiny, takže určitě pod stromečkem najdou nějaký dárky. Jaký dárky jsou pro pejsky vhodný a co naopak bychom měli úplně zapomenout? Tak vždycky pro toho pejska je vhodné něco, co mu udělá radost, a myslím si, že nejvíc, co mu udělá radost, je vždycky něco dobrého žrádlu. Takže pejsci mají rádi pamlsky, takže určitě zvolit vhodný pamlsek pod stromeček, tak pejskovi udělá radost. Nedoporučuji teda jakékoliv sušené vnitřnosti, sušené prasečí uši a tak podobně, vepřové uši. Není to úplně vhodný, bývají z toho trávicí potíže. Určitě vhodnějším pamlskem, který je třeba pro pejsky, jsou různé druhy sušených masíček, které jsou fajn a ty pejskům velice chutnají a myslím si, že tím to udělá radost a udělá jim to radost několikrát třeba po Vánocích a tak dále. Asi by se určitě neměly dávat řízky, bramborový salát, cukroví a tyhle věci, které nejsou asi úplně zdraví ani pro lidi. Tak pes samozřejmě není prase, když to řeknu takhle, a je důležité k tomu přistupovat, dát si na to pozor, aby pejsek nežral zbytky z koše a tak podobně. Bramborový salát si myslím, že určitě není vhodný, zase riskujeme trávicí potíže a opravdu kolem svátku my řešíme hodně pacientů, kteří mají průjem nebo mají zvracení, takže tady bych tomu se úplně vyvaroval. Co se týká čokolády z vánočních stromečků, často se setká s tím, že nám lidi volají na pohotovost, že pejsek sežral figurku z vánočního stromečku. Ono se nic tak hrozného asi neděje, protože tam ty čokolády za stolik není. Takže problém by samozřejmě byl, kdyby tam byla čokoláda, která má třeba 60-80% kaká a byl to opravdu celá ta bulka čokolády, tak to by problém mít mohl, jinak jedna figurka asi problém neudělá. Takže pejska můžeme vzít k té vánoční nebo štědrovečerní tabuli, ale dáme mu to, co pes má jíst. Přesně tak, a dáme mu, prostě nasypeme mu granulky, počkáme z večeří, nasypeme mu granulky vedle, on se nažere a samozřejmě potom u toho stromečku, když mu dáte nějaký dárek, určitě bude mít radost z těch dobrot. On se nebere radost asi jako my. Dalším vhodným doplňkem, který se dá dát jako dárek, když někdo opravdu má rád zvířata, nebo víme, že má někoho v rodině, kdo to má, určitě se dá přijít pro nějaký kvalitní obojek, třeba na blechy, na klíšťata, to se dá dát prostě do budoucna na další sezonu. Určitě vhodným doplňkem u malých psů jsou třeba určité oblečky, pláštěnečky, ale co chce všechno vyzkoušet. Pelíšky. Pelíšky, ano, pelíšky jsou taky vhodné, hezký pelíšek udělá radost. Velice vhodné jsou třeba různé obojky, popruhy, často lidi sportují ze psy, takže určitě je vhodný prostě i pro ty sporty se dělá speciální vybavení, takže i to je určitě vhodný doplněk i pro toho psa, protože to není jenom pro toho psa, je to i pro pánička a samozřejmě ten navzájem si dělají radost, takže to má smysl. Pro nás je stromeček a celá ta atmosféra kolem Vánoc příjemná, ale co pro psy nebo pro kočky? Není to narušení toho jejich domova? Tak tady určitě je pravda v tom, že hlavně kočky, ale i někteří pejsci můžou trpět na Vánocích a o svácích. Co se týká stresu u koček, jak jsem měl, kočky jsou na to velice háklivé, zvlášť protože kočka je takový samostatný lovec a je ráda, když má klid, a když se objeví stromeček, svítí, bliká, najednou je tam spousta lidí, tak ta kočka určitě je ve stresu a je vhodné tomu předcházet zase. Dej se použít feromony do zásuvky, jsou na to spreje, anebo samozřejmě myslet na to, že ta kočka prostě na to není zvyklá a chce to přizpůsobit ten nějaký ty okamžiky radosti i tomu, že to zvířátko mělo svůj klid. No a pokud by zvíře mělo být samo tím dárkem, mluví se o tom často, že to není úplně nejlepší nápad, ale vidím, že třeba Maruška už nějakého předčasného Ježíška v ruce má. Jak je to? Můžeme dát štěně nebo třeba kočku někomu jako dárek? Nebo morče, králíka, ano. Já osobně nedoporučuju. Určitě si myslím, že to není úplně vhodný dárek, protože většinou se dá pejsek, kočička a ty štěňátka potom končí prostě v utulcích. Chce si to dobře rozmyslet, chce to probrat s celou rodinou, není to věc, která prostě to zvíře vyžaduje péči. Mnohdy to nezvládne jenom jeden člověk, protože chodí do práce a tak dále. Děti se moc nestarají, že jo, takže spíš se mazlí. Takže doporučuji určitě probrat to s rodinou a myslím si, že je vhodný se domluvit všichni a dojet si pro zvířátko a spojit to s narozeninami třeba tak, ale opravdu to prostě udělat takhle, ale na Vánoce si myslím, že to úplně nejvhodnější dárek není. Není na to čas, na to zvíře, lidi jsou ve stresu, myslím si, že daleko vhodnější je po důkladné rozmluvě celé rodiny vědět, připravit se na to, přečíst si o tom zvíře,
je ti něco, které si pořídím. Nemusí to být pes, kočka, může to být andulka, může to být cokoliv, ale vždycky připravit a počítat s tím, že ten náklad na to zvíře, na to pořízení toho zvířete, to je ten nejmenší náklad, protože pak jsou další náklady, jako jsou veterinář, chovatelské potřeby a tak dále, co to zvíře potřebuje, a opravdu to jsou ty, potom ty náklady můžou být daleko vyšší. Takže nemyslím si, že to je úplně vhodný dárek na Vánoce. Takže hezké Vánoce všem lidem, všem pejskům i Piškutkovi tady a hezký Vánoce taky vám, ať máte co možná nejmín práce. Já bych chtěl teda popřát ještě našim klientům a našim pacientům určitě šťastný a veselý a hodně zdraví do nového roku, protože to je to nejdůležitější. Veselý Vánoce.